To je krásné. A to je drak jako jo, nebo? A to je z pohádky nějaký, jo? No. A drak je Kamila má hrozně ráda, víš, tu pohádku. Jo, on mluví, zpívá. A zpívám vždycky, no. A co díle naši mám? To je krásný. Ty máš Barneyho, vy. To je. Říkám, největší dárek, tak si udělat pravou radost. To je krásný. Ještě ti Astridovi, že ti ho dali, dáš je pusu velkou za Barneyho. Je, to je krásné, ale. Dáš A je ta pusu. barvička teda. No a to by byla hračka pro Leušku, to stejně jako pro Leušce taky. No jo, ty tebe se nikdo nevšímá, ale tě je tady hvězda Anička, viď, no jo. Co nám Barney. Právě to Martí, zmáčkla. to máme mrvě.